Ústecký kraj. Místo, kde můžete strávit báječnou dovolenou. A ačkoliv se zde desítky let těžilo uhlí, díky rekultivacím se krajina změnila k nepoznání. Jsou zde zelené louky, nepoškozené a zdravé lesy, krásná čistá jezera. Vrátili se sem původní druhy rostlin, ptáků i zvířat. No posuďte sami. Kdo by čekal tuhle rodinku nutrií přímo v místech, kde dříve ukusovali tuhle krajinu velkostroje povrchových dolů? A o jednom takovém velkostroji vám dnes budeme vyprávět. Stalo se to v obci Březno u Chomutova. Tam stojí velkorýpadlo KU-800, o kterém se tvrdí, že je to zakletý drak Severus. A tomu, kdo ho probudí zpátky k životu, tak tomu ukáže místa ve svém okolí, která vám už na dosmrti zůstanou přirostlá k vašemu srdci. Nevěříte? Tak to pojďte zkusit s námi. Ahoj, vy chcete poznat dobrodružství? Tak kdo má chuť, hurá se mnou na výlet. A držte se pevně, ať nespadnete. Koukám, že je tady nádherný výhled. Ale po dlouhém spánku mám takovou žízeň, že bych vypil i Nechranickou přehradu. Nebojte se, přeci nezničím tak nádherné místo k rekreaci, rybaření nebo dokonce k vodním sportům. A víte, že Nechranická přehrada je nádrž s nejdelší sypanou přehradní hrází ve střední Evropě? Teď ale letíme dál. Musíme najít obec Drouškovice. Tam jsou Drouškovické kameny, neboli menhiry, což jsou kamenné bloky svisle zasazené do země. Ale co jistě nevíte, je to, že hluboko pod těmi kameny mám schovaná dračí vajíčka. A až nastane ten správný čas, přibudou na tomhle světě krásná dračí mláďata. Nejdřív musím zjistit, zda je tady bezpečno. Nedaleko odsud je totiž hrad Hasištejn a tam vždy bydleli udatní rytíři, co by nám drakům kvůli srdci krásných princezen šmykali hlavičky hlava nehlava. Je tady ještě jedna zajímavost. A to je výhled z hradní věže, kdy je vidět jak průmyslová část kraje, tak i jeho malebná příroda. Je to zásah, Vemurovlánský zvítězil. Ale rychle pryč, než si mě všimnou. V dálce totiž vidím věž Kadaňské radnice. Kadaň je historické město. Vás bude ale určitě zajímat Katova ulička. Je to totiž nejužší ulička v České republice, dlouhá 51 metrů a v nejužším bodě je široká pouhých 66,1 cm. Tudy chodil Kat na náměstí k výkonu svého povolání. Podíváte-li se z hradeb města k řece Ohři, můžete spatřit nábřeží Maxi Psafíka. A nejen to, můžete si zde zajezdit po nových cyklostezkách nebo i na inlinech. A u sportu ještě chvíli zůstaneme. Zaletíme si do nedalekého Chomutova, kde se zastavíme u Kamencového jezera. Kromě koupání si zde můžete vyzkoušet i jízdu na vodních lyžích. Je zde i možnost moderního ubytování. Kamencové jezero patří plošně k největším jezerům v České republice. A na své si zde přijdou nejen milovníci vodních sportů, ale i kultury. Koná se zde totiž řada zajímavých kulturních akcí, jako například tahle pod názvem Piráti na jezeře. Dalším velice zajímavým místem v Chomutově je skanzen Stará Ves,
představující typické prvky podkrušnohorské vesnice. Je zde také konírna, kde se můžete seznámit s výcvikem koní a sami si také vyzkoušet, jak nádherný je pohled na svět ze sedla koně. Nechci zdržovat, ale mám takové tušení, že bychom měli letět dál. Další zastávkou našeho výletu je sportovně-rekreační areál ve Strupčicích. Úžasné koupání, hřiště na plážový volejbal, minigolf, tenis, spoustu atrakcí pro děti. No posuďte sami. Hej, Severusi, kam zas letíš? Čichám, princezničku. Všiml jsem si z té výšky, že tady je i barokní zámek Červený Hrádek, který je po staletí dominantou podkrušnohorské krajiny. Tak jestli tady náhodou není něco k snědku? To by se ti líbilo. Zámek Červený Hrádek v Jirkově patří v dnešní době k místům ke klidnému odpočinku v každodenním schonu. Bydlet zde můžete jako princezny a princové, protože apartmány jsou zařízeny v historickém stylu. No a když už jsme v Jirkově, tak bychom neměli opomenout jirkovské sklepy. V labirintu podzemních chodeb jsem i já sám několikrát zabloudil. A občas tu i straší. Tak to radši poletíme zase o kus dál. A víš, milý Severusi, že podzemní chodby byly v historii prokopány pod celým městem? A možná, že vedli až na nedaleký zámek Jezeří, kde si můžeš prohlédnout sklepení se strašidly. Samotný zámek byl v nedávné minulosti vystaven nezájmu a dlouholetému chátrání. Přesto se zde můžeme pokochat interiéry pokojů zámeckých pánů a paní. Až si to doprohledneš, tak na tebe budu čekat na velmi zajímavém místě. Další zastávkou za poznáním je velice zajímavé Podkrušnohorské technické muzeum. Zde se dozvíte vše o historii a zpracování uhlí. Při návštěvě expozic Podkrušnohorského technického muzea na chvilku ztratíte pojem o realitě a ocitnete se například uprostřed hlubinné šachty. Fuj, to jsem selek. Ta dnešní mládež s fotoaparáty úplně mě oslepil. Teď, abych si letěl spravit náladu ke kováři do Mariánských Račic. V Mariánských Račicích se koná každoročně spousta kulturních akcí, kde si můžete užít nádherný den se svými rodiči. Co je to tady přede mnou? V dálce se na mě usmívá krásně červená střecha hradu Hněvín. Na hradě Hněvín je také hvězdárna doktora Antonína Bečváře. Tady ti poví vše o hvězdách, co jich jen na nebi je. A taky ti je tímhle dalekohledem ukážou. Na tomto hradě byl uvězněn dokonce i věhlasný mák a alchymista Edward Kelly. Už ho vidím. Ahoj, Edvarde, tak už si objevil ten svůj elixír mládí? V těsné blízkosti hradu Hněvín se velmi často ozývá burácení silných motorů. Mostecký autodrom pravidelně láká své návštěvníky na automobilové závody nejen osobních automobilů, ale také na závody tahačů. V Mostě můžete obdivovat nejenom koně pod kapotou, ale dokonce koně živé.
Na Mosteckém hipodromu se totiž jezdí významné dostihové závody a velké ceny. Ale tou největší zajímavostí Mostu je přesunutý děkanský kostel na nebevzetí Panny Marie. Tak tady se na chvíli zastavím. Děkanský kostel byl z důvodu těžby uhlí přesunut v roce 1975 o 841 metrů. Stěhoval se po kolejích rychlostí 2,16 cm za minutu a byla to v té době ojedinělá světová událost. A přesun kostela je zapsán do zlaté knihy Guinnessových rekordů tisíciletí. Dnes slouží kostel především ke svatebním obřadům a kulturním akcím. Každopádně stojí za to si tuhle unikátní stavbu prohlédnout. Omlouvám se, ale máme před sebou ještě dlouhou cestu. Tak držte si klobouky, pokračujeme! Letíme směrem přes Teplice na Ústí nad Labem. Přesněji do Chlumce, místa, kde můžete strávit krásnou dovolenou a kde se v naší historii odehrávalo spoustu významných bitev. O tom také svědčí velké množství památníků. Zřejmě nejznámější bitva na Chlumecku se odehrála v roce 1813, když se zde po bitvě u Drážďan střetla spojenecká vojska proti francouzské koalice s elitním armádním sborem Napoleonova generála Vandama. Jen během prvních dvou dnů bojů shořelo a bylo úplně zničeno všech šest obcí bojiště a ve jménu svého císaře nebo cara zde zahynulo přes 20 000 vojáků. Každoročně se v Chlumci odehrává rekonstrukce této slavné bitvy. Doufám, že nás nezasáhne nějaký ten šrapnel. Radši se vydáme na další zajímavá místa Ústeckého kraje. A nemusíme nikam daleko. Hned nad Chlumcem se totiž vypíná k výšinám rozhledna Komáří výška, na kterou se dostaneme 2,5 kilometru dlouhou lanovou dráhou. A nahoře si dáme něco malého ke svačině. Občerstvení s nádherným výhledem jistě potěší oko každého turisty. A samozřejmě i to tvoje, milý Severusy. Koukám, že je tady nádherný výhled. Přímo v srdci Krušných hor se ukrývá vodní nádrž Fláje. Ta vznikla za unikátní pilířovou přehradou, která je dnes jediná svého druhu v České republice. Dodnes slouží jako hydroenergetické zařízení a hlavně jako zásobárna pitné vody. V okolí Flájí je velké množství cyklostezek. A hele, tamhle je nějaký cyklista. Tak to si s ním dám závod, kdo bude první v cíli. Tomu to ale šlape, až jsem se z toho unavil. Nejlepší bude, když se vydám zpátky ke svému domovu a tam si odpočinu. Vypadá to, že dnešní výlet po rekultivovaných místech Ústeckého kraje našeho draka pěkně zmohl. Věřím, že místa, která jste s námi objevili, zůstanou pro vás navždy uchována jako poklady, které je třeba chránit. Přijeďte a zažijte tu změnu na vlastní kůži. Vždyť jsme tady doma. A kdo ví, třeba až se příště drak Severus probudí, poděkuje nám, jak jsme se o tento kousek naší země dokázali postarat. A nezapomeňte, až budete mít zase chuť poznat něco ojedinělého, stačí mě vzbudit. Tak dobrou a někdy příště ahoj!